Milé posluchačky, milí posluchači, vítejte u poslechu Archeo podcastu. Já jsem Jana a tentokrát natáčíme v podcastovém studiu v kampusu Hybernská a u mikrofonu naproti sobě vítám doktorku Marii Peterkovou Hlouchovou, egyptoložku z Českého egyptologického ústavu Filozofické fakulty Univerzity Karlovy. Dobrý den. Dobrý den a moc děkuji za pozvání. Můžu určitě prozradit posluchačům, že hlas Marie mohou znát ti, kteří poslouchají podcast Ta Marie. Ten určitě doporučujeme k poslechu, my ho nadšeně hltáme s kolegyněmi. Na úvod bychom si dali ten náš dotazník, který jsme tady trochu upravili s ohledem na to, že Marie je tedy egyptoložka. Takže jak jste se dostala k egyptologii? Byl to dětský sen nebo to byl nějaký jiný příběh? Ano, je to vášeň už od dětství prakticky, kdy já někdy v 6. třídě jsem se dostala k dětské knížce o mumiích a hrozně mě to fascinovalo. A potom vlastně přes Achnatona, Tutanchamona a poklady jsem se tomu začala víc věnovat a rozhodla jsem se, že bych se tím chtěla jednou živit, že bych to chtěla studovat i dál. A samozřejmě v tom mém zájmu hrál obrovskou roli i profesor Werner, protože tenkrát s ním bylo spousta dokumentů, takže já jsem je všechny hltala. Měla jsem to štěstí, že v roce 2006, kdy jsem končila gymnázium, tak se otevíral ročník egyptologie, takže jsem naštěstí byla přijata a mohla jsem začít egyptologii studovat. Splnil se mi sen vlastně. To je nádhera. A taková návodná otázka, kolikrát jste byla v Egyptě? To je zákeřná otázka trošku. Nejsem si jistá, jestli to dokážu správně spočítat, ale během studií to bylo 3x, kdy jsme prováděli jako studenti jako studijní cestu po Egyptě a potom na expedicích od roku 2015 jednou až 2x do roka, tak asi už hodněkrát. Tak to je teda asi úctyhodné číslo. A jaký byl váš nejlepší archeologický nález? Je to něco, co je třeba pro vás osobně důležitý? Nemusí to být vůbec jako důležitý pro odbornou společnost nebo něco, k čemu se si třeba vytvořila nějaký citový vztah? To je hrozně těžko říct vlastně, protože já poprvé, když jsem se účastnila výzkumu, tak pro mě fascinovalo úplně všechno. Člověk může najednou sahat na ty věci, na které už vlastně lidi nešahali tisíce let. Teďka s postupem vlastně doby a i s tím mým zaměřením, tak já jsem vždycky ráda za dřevěné rakve nebo fragmenty dřevěných rakví. A taky jeden z nálezů, na který hrozně ráda vzpomínám, tak je stéla s dvěma vázanými sochami vápencová, kterou jsme našli společně s kolegou Odlerem při výzkumu hrobky Nianchsešata v jižním Abusíru a to je velmi unikátní nález, který sahá zhruba až na počátky vlastně, nebo k počátku nepravých dveří ve starém Egyptě. Nepravé dveře, to je vlastně egyptologický pojem pro takovou kamennou stélu, kudy měl procházet duch zesnulého do hrobky, aby se účastnil tedy obětního rituálu v kapli. Vlastně postupem času docházím k tomu, že ty objevy jako takové nebo nálezy nejsou to hlavní, že hlavní jsou ty informace, které my z toho můžeme získat, že vlastně ty předměty jsou úžasné, nádherné, stojí za to je vystavovat a vidět, ale je to jenom takové vodítko k tomu, co my potom můžeme o té dané civilizaci nebo kultuře zjistit. A je nějaký výzkum, na který vzpomínáte nejraději, nebo naopak nějaký, na který se snažíte zapomenout? Hrozně ráda vzpomínám právě na výzkum té zmiňované hrobky Nianchsešata. To bylo v konečném důsledku velmi, velmi příjemné a nádherná práce, ale byly i jiné fantastické výzkumy, už teďka poslední, kterého jsem se účastnila v severní Sakáře, a nebo i v Sudánu v roce 2015, když jsem byla s Lenkou Varadzinovou. Tak to taky bylo moc příjemné, hodně jsem se naučila. Co se týče výzkumu, na které se snažím zapomenout, tak vlastně nejsou. No, začátky byly pro mě náročné, to ano, ale vlastně člověk si asi z toho musí brát vždycky to pozitivní a to, co se tam naučil a že měl vůbec tu možnost výzkumu se účastnit. Takže vlastně všechny výzkumy mi něco dali a tak jako generálně vzpomínám ráda na všechny.
Dokážete nějak říct a identifikovat něco, co vás na práci potom v egyptologii nejvíc překvapilo, co jste třeba vůbec jako nečekala? To je taky pro mě velmi složitá otázka. Ono obecně to studium egyptologie bylo pro mě poměrně překvapivé, jak to probíhá, kolik toho je, protože já jsem ještě studovala egyptologii v době, kdy se studovala jako dvouobor, takže já jsem to měla z historií. Takže vlastně mě překvapilo jenom už vlastně to samotné studium, ale co se týče třeba účasti na výzkumu, tak jsem nečekala, jak vlastně náročné to může být, ať už z hlediska počasí nebo dalších externích vlivů a taky z logistického hlediska, co je vlastně všechno potřeba zařídit, že to si člověk možná moc neuvědomuje, když jede poprvé na výzkum, ale že vlastně my pracujeme 6 dní v týdnu a ten 7. by měl být sice volný, ale většinou zařizujeme nějaké ty nákupy, aby se vlastně zajistil hladký průběh expedice a tak dál. Takže ta logistika, co všechno zatím stojí. No a potom také vlastně bylo pro mě překvapivé, kam sahají moje limity. Co ještě zvládnu a co už ne. Většinou jsem překvapila sama sebe, že kam ještě až jako člověk může zajít, aby jako skutečně mohl fungovat. Takže pořád překračujete spíš ty limity. Asi možná to tak vypadá podle úsměvu. Tak, no. Už jste tady teda zmiňovala profesora Wernera. Je ještě někdo další, kdo vás v egyptologickém životě nějak ovlivnil zásadně? Určitě můj školitel na disertační práci, pan docent Jiří Janák, a svým pohledem vlastně na náboženství a svými výzkumy staroegyptského náboženství, tak to je pro mě velká osobnost v egyptologii, ale zároveň bych mohla jmenovat spoustu dalších, ale musím taky říct, že třeba každá diskuse se svými kolegy, ať už na ústavu, nebo v rámci konferencí, nebo v rámci výzkumu, kde máme občas příležitost navštívit zahraniční expedice a diskutovat, tak to je vždycky taky pro mě velmi přínosné. Jaká je nejčastější reakce, když se někdo dozví, že jste egyptoložka? Většinou jsou fascinovaní. Velmi často probíhá ten wow efekt a jo, no tak to musíte být jako Indiana Jones nebo Lara Croft. To jsou takové ty zkreslené představy a vlastně málo kdy se, ale setkávám s opačným třeba pohledem, že no dobrý a k čemu to je, jako taky se objeví, ale musím říct, že teda v mnohem menší míře. No a samozřejmě pak následují otázky, co nejlepšího jste našli, nacházíte hodně zlata, čistíte štěteň nebo pracujete se štětcem a tak podobně, takové klasická kliše v archeologii. No a tím se dostáváme k tomu hlavnímu, proč tu vlastně s Marií sedíme. My totiž s Adélou a s Aničkou už jsme si od počátku plánování archeopodcastu chtěli vlastně zařadit i díl o egyptologii, protože právě jedna z nejčastějších reakcí pro archeolog, pro nás jako pravěkáře a středověkáře je, jestli jezdíme do Egypta. Takže stejně jako vysvětlujeme, že teda nekopeme dinosaury, tak vysvětlujeme, že do Egypta obvykle jezdíme maximálně na dovolenou, tak jsme oslovili tady Marii, abychom neuváděli nějaký nesmysly a budeme si trošku povídat o tom, jaké jsou třeba rozdíly mezi archeologií a egyptologií a nějak si prostě v tom uděláme trošku pořádek. Tak začneme asi tou nejzákladnější a pravděpodobně asi nejtěžší otázkou. Dokážeme nějak identifikovat, jaký je hlavní rozdíl mezi archeologií a egyptologií? Já bych tady asi nechtěla úplně prezentovat nějaké definice, ale v zásadě jde asi o zaměření, že my se zaměřujeme na staroegyptskou civilizaci, to zaměření je teda velmi úzké na oblast té severovýchodní Afriky a archeologie je vlastně jenom jednou ze součástí té egyptologie. Je teda samozřejmě velmi důležitá, protože díky archeologii získáváme všechny ty nálezy nebo objevujeme ty hrobky a tak dále, na kterých potom stavíme to další bádání, další výzkum, ale není to vlastně jediná součást té egyptologie. Významnou roli hraje i filologie, lingvistika, astronomie, religionistika, architektura a tak podobně. A vlastně i existují egyptologové, kteří se do Egypta třeba na výzkum v životě nepodívají, že jsou to spíš ti kabinetní vědci, kteří zůstávají v knihovnách a tak dál a provádí svůj výzkum spíše z literatury nebo z pramenů, z publikovaných třeba edicí a tak podobně. A také některé ústavy ani nemají vlastní lokalitu v Egyptě, na které by prováděli výzkum. Takže za mě ten hlavní rozdíl je v tom zaměření a v tom, že vlastně archeologie je jenom jednou ze
součástí té egyptologie. Takže kdybych to hodně zjednodušila, tak ale i třeba archeolog ve smyslu jako absolventa pravěké a středověké archeologie by mohl jet na výzkum do Egypta jako třeba nějaký technický pracovník, jako ten člověk, který tam provádí jenom tu terénní práci. Určitě. A dokonce s námi jezdili archeologové v minulosti, to byl Jiří Svoboda, kterého já jsem teda na neštěstí v terénu nezažila. Ladislav Varadzin také, ten se účastnil také několika výzkumných expedic v Egyptě, v Abu Síru a dodnes vlastně jezdí do Súdánu, kde jednak s Lenkou Varadzinovou pracuje na lokalitě Sabaloka, ale také vlastně na lokalitě Šakadút. Zůstává pořád vlastně v kontaktu jakoby s tím prostorem severovýchodní Afriky, ale zároveň má tedy i své zájmy tady ve střední Evropě. A ještě bych zmínila jméno třeba Jan Turek, s námi několik expedic jezdil jako archeolog. Určitě ne egyptolog se může na výzkum do Egypta dostat. Mm-hmm. A kdybychom to obrátili, neznáte třeba nějakého egyptologa, který by nakonec zakotvil v archeologii tady v Čechách, třeba regionální? No mě napadá asi jenom Láďa Varadzin, ale já nevím, jestli jaké bylo jeho původní zaměření. Já mám pocit, že on je původně jako archeolog středověkář, totiž spíš mě zajímalo, jestli někdo jako to vzal opačnou cestou. My jsme tu už taky nakousli trochu studia a nějaké specializace. Je to tedy tak, že každý egyptolog má svou specializaci, podobně jako je tomu v archeologii, že prostě někdo se specializuje na dobu bronzovou, na určité kultury a to podobně teda. Ano, ano, přesně tak. Ty specializace můžou být různá, souvisí to vlastně už s těmi různými obory, které ta egyptologie zahrnuje. Uh-huh. A jaká je vaše specializace? Teďka aktuálně se zaměřuju na dřevěné rakve doby Staré říše a první přechodné doby, takže 3. tisíciletí před naším letopočtem. A to je vlastně taková popelka v té egyptologii, protože dřevo se nedochovává úplně dobře v Egyptě, možná trošku líp než ve střední Evropě nebo v Evropě obecně, ale i tak bývá často velmi měkké, rozpadá se hodně, takže je to taková špinavá práce. Navíc ty fragmenty nejsou úplně líbivé, je to skutečně velmi složité dávat třeba dohromady ty fragmenty a vytvořit z toho něco, co by mohlo vypadat jako rakev nebo jak ta rakev mohla vypadat a tak podobně. Takže my jsme si na pohřební schrány toho 3. tisíciletí podali s kolegyní Novákovou grant, který byl podpořen grantovou agenturou České republiky, takže teď aktuálně pracujeme na tomhle, přičemž teda jak vlastně ty kamenné sarkofágy, ty kamenné schrány, tak i ty dřevěné a ještě i další typy těch pohřebních schrán zůstávaly stranou toho egyptologického zájmu, protože v minulosti se badatelé zabývali hlavně těmi pohřebními schránami, které byly zdobené nebo nesly texty. A zajímal je vlastně jenom ten obsah textů nebo ta výzdoba, ale do technických detailů už třeba potom dál nešli a nešli už dál vlastně za ty informace, kam nás to může navést, jak fungovaly ty dílny, jak fungoval dálkový obchod, jakou roli třeba v tom pořizování pohřebních schrán hrála rodina třeba toho zesnulého nebo samozřejmě jeho socioekonomická situace a tak dál, takže na tohle my se teďka aktuálně zaměřujeme. A ta specializace je otázku nějakého osobního zájmu, nebo třeba už jste během studia jako směřování právě k řešení těch otázek, které ještě třeba nikdo neřešil a tak jako vás navádějí, abyste si vybírali třeba spíš už takováto jako aktuálnější témata? To záleží. Já vlastně osobně jsem se zaměřovala spíš na náboženství Staré říše. A při jednom z mých prvních výzkumů vlastně to bylo, mi pan profesor Bárta zadal ke zpracování dřevěné rakve, ale se mnohem pozdější doby, z prvního tisíciletí před naším letopočtem, takže jsem se do toho nějak pustila a s přibývajícími objevy v Abu Síru z těch starořížských hrobek se ukázalo, že tam jsou prostě pozůstatky rakví, tak když jsem se do toho zahloubila víc, tak jsem zjistila, že se tomu vlastně nikdo nevěnuje a to zadání přešlo v zájem. Cítila jsem vlastně nutnost to, že s tím musím vlastně něco udělat. Jak je to se studiem egyptologie? Kde můžeme egyptologii studovat? Na Karlově univerzitě, na Filozofické fakultě. Teďka se otvírá jednou za 3 roky. V minulosti ten interval byl trošinku delší a jak jsem zmiňovala, já jsem studovala ještě v době, kdy se egyptologie studovala jako dvouoborový předmět, v ročníku nás tenkrát bylo 8. Vlastně měli jsme to jako 5leté magisterské studium. Zatímco teďka už se najelo na ten systém jako všude jinde bakalářský a magisterský, 3leté bakalářské, 2leté magisterské.
české studium. Přičemž v tom bakalářském se nejedná úplně o čistou egyptologii, tam je to spojené i se studii Předního východu a potom v tom magistru se studenti dál specializují buď na Přední východ, anebo na egyptologii. Ten obor se otevírá jednou za 3 roky kvůli malému zájmu studentů nebo kvůli tomu, aby se eliminoval počet absolventů, aby vás zkrátka jako nebylo moc? Spíš ta druhá možnost. A jaký je tak ten zájem? Kolik se hlásí lidí? V době, kdy jsem začala studovat já, tak to bylo přes 140 asi zájemců. Teďka už ten zájem je menší a musím říct, že i v poslední, nebo teďka se bude otvírat vlastně pro akademický rok 2023 a 2024 nový ročník a těch zájemců tam bylo podstatně méně. A kolik absolventů potom je z magisterského studia? Dokončí všichni přijatí to studium? To záleží. No. Máme ročníky, kdy nedokončili, ale teďka dokončili bakaláři svoje studium a nastupují do toho navazujícího magisterského a to je prý velmi slibný ročník, tak uvidíme, kolik jich dokončí. No a kolik potom těch absolventů reálně v egyptologii zůstane pracovat? Moc ne. Ono to není úplně perspektivní jen pro budoucnost. Třeba z těch ročníků z mého a z těch kolegů, kteří byli přede mnou, tak to bylo poměrně dost, kteří zůstali v oboru pracovat, ale z těch novějších, co my jsme měli vlastně, já myslím, že na ten systém bakalář, magistr se najelo v roce 2011 a tam jako málo kdo u toho oboru zůstal od té doby. A je to nedostatek pracovních míst, nebo je to špatným finančním ohodnocením, nebo čemu byste připsala tuhle situaci? Já myslím, že tam hraje roli víc faktorů a první je určitě to špatný finanční ohodnocení, ale i třeba náročnost toho studia, že mnozí si představují možná to studium v nějakých romantických představách a ono studium starého Egypta je nádherné, jako asi každé pravěké a starověké a i středověké kultury a civilizace, ale málo kdo si asi dovede představit opravdu náročnost toho studia samotného, protože tam hraje velkou roli studium jazyka, které není úplně jednoduché. Ta staroegyptština tím, že je vlastně dneska už vymřelý jazyk, tak je velmi obtížné nějakým způsobem do toho proniknout. Tam směřovala moje další otázka právě. To porozumění tomu jazyku, protože vy se vlastně musíte naučit ten jazyk číst, ale musíte i nějak porozumět tomu textu a vlastně ho rovnou interpretovat. Takže je na to potřeba talent, nebo je to něco, co se dá naučit i mechanicky? Částečně mechanicky a částečně i talent. Samozřejmě ty nejlepší filologové současní z egyptologie mají neuvěřitelný talent na jazyky, ale pro jako základní potřeby člověka, který třeba chce jezdit na výzkum nebo chce studovat texty v hrobkách těch starořížských, které nejsou třeba ještě tak komplikované jako potom v pozdějších obdobích, si myslím, že se to dá poměrně jako dobře naučit, jenom je potřeba získat do toho ten vhled a hlavně s tím mít trpělivost, že ono vlastně i v těch hrobkách například se spousta věcí jako opakuje, tam jsou takové obětní formule, seznamy obětin a tak dál, ale pokud někdo se tomu chce věnovat jakoby egyptskému jazyku a filologii dál, tak si myslím, že ten talent už je tam potom velmi důležitý. Proč vlastně do Egypta jezdí v uvozovkách cizí badatelé? Egypt nemá svoje vlastní egyptology? Má, samozřejmě má a i třeba u nás na ústavu působí jeden egyptský egyptolog, velmi šikovný a Egypt obecně má spoustu zkušených egyptologů, ale i ta účast vlastně cizích expedic, je to dáno teda jednak historicky, ale myslím si, že i v současné době je to důležité z hlediska toho jako mezinárodního bádání. Já vlastně vidím ten smysl v tom, že my přinášíme trošku jiné třeba zkušenosti a jiné vhledy do toho bádání. Klademe si třeba trošku jiné otázky, než si kladou domácí egyptologové, což samozřejmě není špatně, je to jenom prostě jiný pohled. Myslím si, že je velmi důležité, aby tam spolupracovali vlastně jak ti domácí, tak i ty cizí expedice. Třeba pro mě osobně je vždycky i příjemné slyšet nějakého cizince, že se zajímá i o naši historii, že to není daný tím, že tak teďka jsme jen v Jižní Americe, tak my jako jeho Američani se budeme věnovat svojí historii a na všechno ostatní kašleme, je nám to jedno. Myslím si, že to není úplně správný přístup, protože je moc příjemné a hezké získat ten nadhled a informace i o těch dalších kulturách, že to vlastně posouvá celé to společenství někam dál.
Česká egyptologie je v rámci oboru dost uznávaná ve smyslu tom, že jsme malá země z bývalého východního bloku. Čím to je? My máme úžasnou lokalitu hlavně, na které bylo objeveno spousta zajímavých věcí a ještě tam čeká i spousta dalších významných objevů, ale to je jenom samozřejmě jedna část toho celku, protože my jsme i zavázáni tím, aby jsme potom z toho, co objevíme, vlastně ty nálezy interpretovali a získali další informace o tom, jak ta společnost fungovala. A myslím si, že to taky hodně dělají lidé, kteří prostě proto mají obrovský zápal a věnují se tomu i ve svém volném čase a tak dále. Že to vlastně, že ta věda obecně, asi si myslím, že jak pro historiky, archeology a tak dále, že to není, že skončíte ve 4, ale nesete si prostě ty svoje témata domů a tak nad nimi přemýšlíte. A hlavně to uznání taky pramení z toho, že my jsme trošku i teda na neštěstí nucení, ale hodně publikujeme ty články a monografie a tam se odráží vlastně ta kvalita toho výzkumu. Pro třeba staroříšská studia, tak jsme jedním z největších ústavů vlastně na světě, který se věnuje této době. Už nějakou dobu se hovoří o repatriaci kulturního dědictví. To bylo vlastně v minulosti vyváženo nejen v rámci těch archeologických výzkumů z těch zemí původu. Jak se na tuhle problematiku díváte? Měla by se třeba rozecká deska vrátit do Egypta? To je velmi komplikovaná otázka. Já si osobně myslím, že to je vlastně důsledek těch historických dějů, které tam probíhaly. To znamená, že už třeba samotný vládce Egypta Mohamed Ali poskytoval ty egyptiáka nebo ty egyptské starožitnosti jako diplomatické dary. Takže ano, ty předměty se odvážely z Egypta do Evropy různými způsoby. Já si jako obecně myslím, že není na tom nic špatného mít ty předměty tady v Evropě, pokud se samozřejmě dostali do Evropy legálně, ten černý obchod a tak dál, to je samozřejmě věc jiná, jako to je zločin, ale já myslím, že je docela důležité představovat i ty cizí kultury tady u nás, stejně tak jako ty cizí kultury nebo státy by mohly chtít třeba předměty od nás a obohatit si tak svoje sbírky. Kdybychom se vrátili k těm výzkumům jako takovým, už jsme to trošku jako naznačili, ty archeologické výzkumy u nás jsou buď záchranné nebo badatelské, a ty badatelské jsou ale v menšině. Jak je to u egyptologie? Většinou u nás v Abusíru jsou to ty badatelské výzkumy, ale na počátku vlastně existence našeho ústavu stojí záchranný výzkum, kdy vlastně naši egyptologové se v 60. letech účastnili takzvané záchranné akce UNESCO, která proběhla v Nubii. Ta oblast měla být zaplavená vodami vysoké Asuánské přehrady a bylo potřeba tam zdokumentovat a zachránit tak pro budoucí generace obrovský díl kulturního dědictví, to, co tam vzniklo během tisíců let. Takže tahle ta akce stojí na počátku našeho ústavu a my jsme pak měli to štěstí, nebo teda my jsme tu lokalitu získali už taky v roce 1960, ale ten výzkum v Abusíru byl přerušen právě tou nubijskou kampaní a pokračovalo se tam až po skončení té nubijské akce. Takže vlastně v Abusíru máme spoustu zajímavých věcí a ještě i které čekají vlastně na objevení. Ono totiž v minulosti byla ta lokalita považována za už prozkoumanou. A kdo se jí nechtěl moc jako věnovat, ale na základě doporučení profesora Černého, tak profesor Zbyněk Žába si vybral tady tuhletu lokalitu, protože profesor Černý viděl obrovský potenciál v téhleté lokalitě a takže tam začaly vlastně naše výzkumy a tam probíhají většinou badatelské. Přestože tedy na počátku 20. století tam proběhly německé výzkumy, takže ta lokalita Abusír jako taková byla považována spíš za německou, ale potom vlastně od 60. let tam provádíme výzkumy. A nutno také ale podotknout, že v Abusíru na pyramidovém poli, tak jednu pyramidu a její okolí zkoumá teďka aktuálně egyptský tým Mohameda a Ismaila Cháleda. Takže tam ještě se dostávají sami Egypťané a jinak teda bych mohla zmínit, že vlastně Abusír se dělí na tři části, kde právě to pyramidové pole tam se začínalo, nebo náš ústav tam začínal výzkumem Tachšepsesovy mastaby, která už částečně v minulosti byla odkrytá, ale většinou ne, takže tam
odsud pramení ten vlastně jakoby badatelský záměr toho výzkumu. No a potom máme ještě další část Abusíru, západní pole, kde jsou velké šachtové hrobky z pozdní doby, a potom jižní Abusír, kde jsou potom jako hrobky různě vysoce postavených úředníků, hlavně z té staré říše. Náš ústav vlastně pracuje na všech těch třech částech. Jak se takové výzkumy financují? Protože to je asi jako velký problém u těch badatelských výzkumů. Ono to je problém i u těch záchranných, ale u těch badatelských to bude ještě komplikovanější. Jde to většinou teda z nějakých grantů, nebo jakým způsobem se to dělá? Ano, to je, ale řekla bych spíše otázka na vedení, a já vlastně sama moc do toho financování nevidím. My získáváme dotace od ministerstva školství, ty velmi významným způsobem podporují výzkum Abusíru. A samozřejmě také máme určité sponzory, kteří jsou tím naším výzkumem fascinováni a velmi nás podporují těmi minimálně finančními dary. Takže tam hraje roli i nějaká filantropie. A když se přesuneme k té praktické části, vy tedy kvůli té práci v terénu musíte vycestovat mimo domov. Jak dlouhá bývá ta průměrná účast na expedici? To záleží na tom, jak dlouho jste tam potřeba, a také na tom, jak dlouho ty výzkumy trvají. Může to být i 3 měsíce, může to být i jenom 2 měsíce, jenom 1 měsíc, to opravdu záleží. Externisti, jako třeba naši zoologové nebo antropologové, se můžou účastnit třeba jenom 14 dní, kdy mají velmi intenzivní 14 dní té práce v Egyptě. Nic není pevně daný, že tam musíte prostě zůstat tuhletu danou dobu, že nikdo vás nemůže nutit k tomu, abyste tam zůstala 3 měsíce. Všechno je to na dohodě. Jasně. A jsou nějaké měsíce, které jsou nejvhodnější pro výzkumy? Určitě. Nejvhodnější by teda byla zima, i když teďka se změnou klimatu je i ta zima v Egyptě poměrně náročná. My jezdíme vlastně 2x ročně, a sice na jaře a na podzim. Většinou se, když to finanční situace dovolí, tak se začíná v březnu. Když jsou trošku horší podmínky, tak můžeme začít až v dubnu, a ta podzimní expedice potom začíná v září. A jaké jsou tam teda ty podmínky? Jaká je tam třeba teplota, co se týče srážek a podobně? Jak to tam vypadá vůbec? Ty teploty tam samozřejmě se pohybují od příjemnějších až do poměrně méně příjemných, a záleží ale samozřejmě také na měsíci, kde tam jste. V květnu je to třeba mnohem horší samozřejmě než v tom dubnu, a v květnu jsme tam zažili i prostě 40 nebo 45 stupňů. To úplně jako není příjemná práce, ale tím, jak jsme tam jenom na omezenou dobu, tak se snažíme využít veškerý ten čas. Taky samozřejmě na jaře tam bývají hodně silné větry, takže ty také velmi komplikují práci. Teďka v současné době častěji přichází i přívalové lijáky na tom jaře a částečně i na podzim, což nebylo úplně v minulosti pravidlem, to klima tam bylo suší, teďka je vidět, že opravdu tam ke změnám dochází, a to nejen na těch přívalových lijácích, ale i na vlhkosti toho vzduchu. Je vidět, že ve vzduchu je víc vody, která se po tom kránu, kdy je chladněji, tak se sráží a dokáže to teda i velmi negativním způsobem ovlivňovat některé památky. Co všechno se musí před tím výjezdem zorganizovat? Co se musí třeba brát sebou? To už je otázka právě na tu logistiku. Zásadní je mít všechna povolení, a to je věc, kterou zajišťuje vedení expedice. Ačkoliv my teda máme koncesi na ten, nebo profesor Bárta má koncesi na Abusír, každý rok se musí podávat žádost, co konkrétně na té lokalitě se bude dělat. Potom také takzvané security clearance, čili nějaká jakoby bezpečnostní prověrka těch členů expedice. Samozřejmě také se musí podat seznam všech lidí, kteří se mají té expedice účastnit za celý ten rok, což bývá poměrně zdlouhavý proces. Získat všechna tato povolení, dokonce některým expedicím se stalo, že odjeli do Egypta a jedno z těchto povolení neměli a nedostali, takže bohužel nemohli pracovat. To se na neštěstí děje. To je realita a součást vlastně těch prací, s čímž se musí teda nějakým způsobem počítat. No ale když teda získáte všechna tahle povolení a máte finance, tak se stavíte vlastně tým, který odjede na základě toho, co chcete dělat, co chcete zkoumat, nebo jestli proběhne takzvaná jenom study season ve skladech, kdy se věnujeme jenom nálezům. Na základě toho tedy se určí lidi, kteří tam pojedou, na jak dlouho, a vlastně ty úkoly, zadají se úkoly, které se tam mají udělat. No a potom vlastně, když přijedete do Egypta, tak pak už ta logistika je, že vlastně musíte schánět ty věci, které budete k tomu
ať už výzkumu na lokalitě nebo ve skladech potřebovat. My tedy máme na české ambasádě v Káhiře svůj sklad, kde máme už spoustu věcí za spoustu let vlastně našeho působení v Egyptě, tak jako uskladněny a připraveny pro další expedici. Takže třeba v Egyptě zůstává totálka, spousta milimetrových papírů, tvrdých papírů a tak dál. I třeba bedna pro antropologii, kde oni mají svoje věci, aby je nemuseli vozit pořád sem a tam. Takže to tam zůstává, ale občas tady musíme i něco z těch Čech přivést a taky spoustu věcí nakupovat potom v Egyptě, ale to se třeba ukáže v průběhu výzkumu, co je potřeba. Mohlo by být překvapivý, že třeba potřebujeme zrcadla na nějakou dokumentaci fotografickou a tak dál. Takže takovéhle drobnosti, které asi úplně člověka nenapadnou, že by mohly být potřeba, a to je právě to, jak jsme se bavili o těch překvapeních v souvislosti s prací. Takže to teda vyžaduje jako opravdu pečlivé detail. Plánování. To je jako opravdu asi řešit něco operativně přímo z Egypta, potom, když něco zapomenu, tak asi nic moc. Ale dá se. Ty lidi přijíždí postupně, takže se může cokoliv vlastně vzít. Akorát tady někdy bývá problém s některými přístroji, někdy je problém je převést do Egypta, tak to je potom takové jako náročnější, že zase musí být povolení a ne vždycky se podaří jako projít přes celníky a tak dál, tak je to takové náročnější, ale když se daří, tak potom teda může probíhat ten daný výzkum, pro který jsou ty přístroje potřeba. A jak potom vypadá takový jeden vzorový den na té expedici? My dneska už máme pronajatý expediční dům v památkové zóně v Sakáře, protože dřív se dojíždělo vlastně z Káhiry. Káhira se nachází zhruba 25 kilometrů od Abusíru. Ráno tedy ještě poměrně ta doprava je v klidu, ale odpoledne tam jsou obrovské zácpy v Káhiře, takže ta cesta na ambasádu se mohla protáhnout třeba i na 2 hodiny a tak podobně. Což po tom celém dni vlastně na sluníčku, kdy pracuje, tak bylo velmi náročné, takže teďka máme pronajatý ten expediční dům v Sakáře, kde máme veškeré zázemí a dokonce i kuchaře, kteří nám velmi šetří čas, kdy my se můžeme věnovat práci a oni vlastně zajišťují vaření a jídlo a tak dál. No a náš den začíná v 6 hodin společnou snídaní, samozřejmě není to všechno striktně dané, takže každý si to trošinku uspůsobí. Podle svého jsou lidi, kteří vstávají třeba raději mnohem dřív a jsou sami na snídani, a potom jsou lidé, kteří přichází třeba trošinku později a rádi si třeba posedí a tak dál. Každopádně v 6 hodin máme snídani, ve 6:45 se odjíždí na lokalitu s tím, že ještě my vyzvedáváme inspektory ve vesnici, teda respektive, já tady mluvím o vesnici, ale to je vlastně osídlení, které má 35 tisíc obyvatel, takže to je prostě naše menší město. Takže se vyzvednou tady tihle ti lidé, inspektoři a dělníci a předák dělníků, a ti se všichni odváží na lokalitu, včetně tedy nás, a ten výzkum jako takový začíná v 7 hodin. Potom máme v 11:30 takový lehčí oběd na lokalitě, končí se ve 2 hodiny, když se nenarazí na nějakou situaci, která se musí zdokumentovat ten den a vybrat předměty ten den, tak většinou se končí ve 2 hodiny. Pokud dojde k nějaké tady té nepředvídané situaci, tak tam samozřejmě zůstáváme déle, ale většinou platí, že do setmění musí všichni opustit památkovou zónu, protože tam už je to potom hlídané a už se tam nikdo vlastně nesmí pohybovat, kromě hlídačů, kteří mají ty lokality na starosti. Takže my v ideálním případě odjíždíme ve 2 hodiny zpátky na vilu, kde potom máme takovou jakoby chvilku odpočinku, máme tam i větší takovou večeři a pak se věnujeme zpracovávání dokumentace z toho dne. Ať už třeba se vytváří seznamy plánů, seznamy nálezů, vyplňujeme databázy a potom samozřejmě ještě také nutné vybavovat věci s Prahou, takže všichni sednou k e-mailům a vyřizují věci, co je potřeba. Třeba ještě vyřídit dalšího. Takže vlastně ten den končí poměrně pozdě, samozřejmě každý si to uspůsobí pro sebe, ale vlastně ta práce vyplňuje prakticky celý náš den.
A k těm nálezům, jak se potom zpracovávají? To si odvážíte tedy do nějakého toho skladu a tam to rovnou musíte zpracovat, předpokládám, protože ty nálezy se nemohou vyvážet do Čech. Přesně tak. Dneska už se nic nemůže vyvážet. Je to zhruba od 90. let, kdy vlastně je zákaz na veškerý vývoz nálezů, a to tedy včetně vzorků. Všechno zůstává v Egyptě, uskladňuje se to ať už v polních skladech nebo ve skladech inspektorátních. Do těch inspektorátních skladů tam jdou nálezy, které jsou takové trošku jako významnější. A ty se potom registrují, dostávají svoje registrační čísla a tak podobně. Jsou tedy pod dohledem těch místních inspektorů, nebo respektive všechny nálezy jsou pod dohledem inspektorů, ale ty, co máme v těch polních skladech, ním se dostáváme trošičku jednodušeji, než potom do těch inspektorátních skladů, protože do těch našich můžeme přijet prakticky kdykoliv, do těch inspektorátních tam se to musí domluvit trošku s předstihem, aby jsme byli očekáváni. A jak se zpracovávají? Samozřejmě je zásadní dokumentace, ať už tedy pracovní fotky, nebo potom profesionální, kdy my máme vlastně našeho fotografa, který potom si vytváří takový polní ateliér a tam fotí ty nálezy, samozřejmě všechno kreslíme, vedeme si deníky, každý nález vlastně dostává svoje nálezové číslo, vedeme si i seznamy všech těch nálezů, i kde jsou umístěny a tak dál, aby byly jednoduše dohledatelné, protože se stává, že třeba přijede egyptská komise a chce některé ty předměty si odvést, aby je měla pod svým dohledem, to je samozřejmě běžné a je to asi i lepší pro nás, že tam nemáme ty jakoby cennější předměty. Samozřejmě se nejedná o zlato, protože to my moc nenacházíme. Spíš nějaké třeba kompletní kamenné stély nebo bazénky a tak podobně. Potom se ještě rozdělují ty nálezy podle typu, ať už na kamenné, dřevěné nebo právě lidské a zvířecí kosti, a na to už přijíždí teda ty externí odborníci. Mě právě zaujalo teda, že není možné si odvést ani ty vzorky. Jak se to tam potom řeší, pokud chcete udělat teda nějaké analýzy? Oni mají na to nějaké svoje laboratoře, kam vy to můžete poslat, nějaké environmentální vzorky, nebo třeba, já nevím, kdybyste chtěli dělat DNA nebo podobný jako analýzy na lidských kostech. Jak se to potom řeší? Buď přijedou naši odborníci s těmi přístroji, ale většinou, v naprosté většině případů je to přesně tak, jak říkáte, a sice, že tam jsou ty egyptské laboratoře, kam se to odváží, a egyptští odborníci potom provádí ty analýzy na těch samotných předmětech. Co se týče třeba C14, tak ta se zatím provádí v francouzském institutu jenom. Takže tam je poměrně dlouhá čekací doba na výsledky. Jakou nejdobrodružnější situaci jste díky práci zažila? No, pro mě je dobrodružství pokaždý, když se můžu spustit do šachty a pracovat v šachtě, protože někdy tam mají ty šachty hloubku i několik desítek metrů, jdeme do prostě 12, 17 i víc metrů. Mě to vlastně hrozně baví pracovat tady v těch podmínkách, je tam sice nedýchatelno, hrozná vlhkost, člověkovi tam není úplně třeba dobře, ale ty situace, které tam na nás čekají, ačkoliv třeba můžou být narušeny i zloději a tak jsou nesmírně zajímavý. Je hrozně fajn to dokumentovat a mít na to ten čas. Samozřejmě je trošku tlak, aby jsme ty kontexty vybrali co nejrychleji, protože jsou obavy různé, ale zase na druhou stranu myslím, že je potřeba si to užít a jako skutečně udělat pořádnou dokumentaci, protože ta dokumentace, to je to, co nám vlastně zůstává. Tím, že my si nemůžeme odvést žádný nález, žádný vzorek a tak ta dokumentace, to je pro nás ten základ a my musíme se snažit o to, aby byla co nejlepší. No a jaký technologie používáte k dokumentaci? Je to jenom fotoaparát a papír, nebo už je tam nějaký 3D skenování a podobné jako libůstky? Je to kombinace obojího, dokonce jsme teďka měli i poměrně vášnivé možná diskuse o tom, co je lepší, že jestli ta jako klasická metoda dokumentace nebo ty nejmodernější. Dokonce si vzpomínám, že na výzkum přišel jeden host, který se tak na nás podíval a říká, no vy kreslíte ještě, no to je takový trošku staromodní způsob dokumentace, ale zase na druhou stranu já si myslím, že je hrozně důležitý mít obojí, mít i ty jakoby nejmodernější výstupy, ale i ten základ, protože tím, že vy vlastně kreslíte tu situaci, tak vnímáte různé ty detaily, které třeba to 3D skenování ani nezachytí, takže v Abu
síru tady máme zatím naštěstí kombinaci obojí. Proč si myslíte, že lidi egyptologie tak fascinuje? No, je to daný asi charakterem té starověké kultury. Pro nás je to něco vzdáleného, exotického, zároveň vlastně tam vznikaly neuvěřitelně nádherná umělecká díla. Zároveň ale je taky nutné si uvědomit, a to je třeba věc, která do dneška fascinuje mě, že vlastně ty staří Egypťané byli lidi jako my, že měli podobné touhy, podobná přání, podobné starosti. Samozřejmě my jsme dneska už někde trošku jinde s těmi technologiemi a tak dál, ale v zásadě vlastně ta lidskost byla stejná. Takže i to je třeba jeden z faktorů, proč by starý Egypt mohl být inspirativní pro nás. Když teda jsme u té fascinace, to je právě otázka, která mě pak ještě napadla v noci. Často natrefuju na články o různých tématech z egyptologie v časopisech typu Epocha, 1000+1, v různých internetových médiích. Jak moc jsou tam ty informace relevantní? A je taková až jako bulvární prezentace egyptologie pro obor spíš škodlivá nebo trochu pomáhá? Wow. Na to se mi nebude odpovídat úplně jednoduše. Samozřejmě ten základ nějakých, to základní pemzum informací tam určitě je a je fajn, že to egyptské téma se dostane do mnohem širšího povědomí, ale člověk to musí brát jako hodně s rezervou a vnímat to, z jakého zdroje vlastně tyhle ty informace má, protože tyhle ty vlastně časopisy se snaží podávat ty informace tak jako, aby to bylo šokující, aby to zaujalo a tak dál. Přičemž jako to není úplně vždycky ke škodě, ale zároveň to může některé lidi navádět trošku jako jiným směrem, než je potom ta realita. Chystáte se na nového Indiana Jonesa? Můj manžel se chystá, takže já s ním. A vlastně jsem o tom přemýšlela a zajdu hrozně ráda, protože je to vlastně film, který se netváří jako dokument a myslím si, že by se tak tomu mělo i přistupovat. Ano, je to film plný klišé, to, co se neustále opakuje vlastně pro archeologii, to dobrodružství a nebezpečí a tak dál, ale jsou tam tedy aspoň podle traileru velmi zajímavý efekty, tak to si myslím, že ten film udělá velmi zajímavý ten příběh. Takže v zásadě já tady s těmihle filmy problém nemám, když člověk myslí na to, že je to vlastně fikce, že je to něčí představa, jenom nějaký stvárnění, ale netváří se to jako dokument. Mě třeba děsí víc dokumenty, které se snaží ukazovat nějakou realitu něčeho, která může navozovat takové jako pocity, že no pokud tohle to je realita výzkumu, tak se máme teda čeho obávat. A kdybyste měla doporučit našim posluchačům místo, které určitě při návštěvě Egypta neminout, jaké by to bylo? Těch míst je samozřejmě v Egyptě hrozně moc, protože ta země je obrovská, takže záleží na tom, co člověk preferuje, tak pochopitelně asi Sakára a já bych doporučila i Abu Sír, ale ten je veřejnosti uzavřený, ale ta Sakára je vlastně hnedka u Abu Síru a to je pohřebiště s nejstarší pyramidou na světě a tam vlastně s trochou míru nadsázky můžeme říct, že tam to jako všechno začíná, takže tam bych asi doporučovala tuhle lokalitu neminout, ale samozřejmě spousta zajímavých památek je i v oblasti Luxoru, kam se také hodně jezdí, ale pro mě byl třeba zajímavý i střední Egypt, který možná trošičku může pro někoho působit, že je nebezpečný. Ono samozřejmě jsou tam určité jako situace, kterým je lepší se vyhnout, ale jsou tam taky velmi zajímavé památky, monumenty, které třeba moc lidí tolik nezná. Co mě třeba překvapilo na Egyptě samotném, tak jsou i jeho přírodní krásy, že my máme Egypt spojený vlastně jako s řekou, s tou úrodnou Nilskou nivou a potom s pouští, ale ta pouště neuvěřitelně rozmanitá, taky zároveň reflexivní. Když vlastně odjedete hluboko do západní pouště, pokud se to dá, vím, že nějakou dobu se to nedalo, teďka si nejsem jistá, jestli už se tam může jezdit nebo ne, ale tam je vlastně černá poušť, bílá poušť, která vytváří neuvěřitelně nádherné rozmanité skalní tvary a tak dál. A třeba ve Fajumské oáze je údolí, které se nazývá údolí veleryb, kde jsou vlastně skamenělé veleryby, protože Egypt byl v minulosti na dni moře, jako celá země vlastně, tak byla pokrytá mořem, ale jsou tam nějaké tady tyhle ty pozůstatky a tak dál. No a ještě v tom Fajumu je vlastně také jeden
vodopád, tak jakoby uprostřed pouště, tak to pro mě taky bylo úplně fascinující, takže bych doporučovala jak to vlastně kulturní dědictví, tak i to tyhle ty přírodní nádhery. To zní jako velice zajímavě. A je něco, k čemu se naopak spíš vyhnout? Co třeba na vás působí víc jako turistická past, než jako něco, co je jako hodno návštěvy? No, já bych spíš řekla, že je lepší se vyhnout situacím než lokalitám, protože myslím si, že na každém místě se dá najít něco zajímavého a něco krásného, ale spíš tedy ty situace můžou být občas nebezpečný. No. A na závěr je něco, co byste chtěla našim posluchačům vzkázat? Já bych chtěla moc poděkovat za podporu, kterou nám dávají, protože vlastně my si tu egyptologii můžeme dělat jakoby vědu sami pro sebe, ale to by nemělo význam, kdyby se vlastně ty znalosti, které my získáme, nedostávaly dál. Takže pro mě osobně je důležitou součástí práce i ta osvěta. Já hrozně ráda dělám přednášky pro veřejnost, hrozně ráda poslouchám a odpovídám na dotazy veřejnosti, protože to jsou pohledy, které třeba my tolik nevnímáme, nebo jsme tak jakoby zacyklený v tom našem myšlení, že třeba to jsou věci, které by nás v těch souvislostech nenapadly, takže bych chtěla poděkovat za podporu a za všechny ty dotazy, které posluchači můžou nám dávat a které vlastně nás posouvají dál. Tak já vám, Marie, ještě jednou mnohokrát děkuji za rozhovor a také děkuji tady podcastovému studiu Kampusu Hybernská, že tady můžeme natáčet, a posluchačům připomínám, aby si určitě vyhledali i podcast Támerí, kde můžete slyšet Marie a její hosty a proniknout víc do tajů egyptologie. Já taky děkuji moc za pozvání. Děkujeme, že posloucháte Archeo podcast. Pokud se vám rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte na tlačítko odebírat nebo follow a dejte nám like. A pokud nás chcete podpořit, podívejte se na náš Patreon. Odkaz najdete v bio.